A to šlo hodně dlouho. Buď ticho, to nahrává. To s tím musí všichni klepat. Co víme a co chceme zjistit. Vycházíme z toho, že něco víme. Máme soustavu a předpokládáme, že víme, jestli ta soustava je stabilní nebo nestabilní. A když je nestabilní, tak víme, kolik nestabilních pólů v tom přenosu soustavy je. Není to většinou přehnaný požadavek a je to něco, co se dá vědět. Jo? To znamená, nechceme toho na začátku moc, jenom vědět, jestli ten polynom A, který tady je, je stabilní nebo nestabilní, a jestliže je nestabilní, tak kolik nestabilních kořenů tam je. No a to máme určit. My máme určit to, jestli to Cčko má všechny kořeny, které jsou v levé polorovině, jestliže ano, pak je ten systém stabilní. A když je tam některý, který by byl náhodou datovaný v pravé polorovině, tak ten systém, ten uzavřené smíčce, bude nestabilní. To znamená, to Ačko je o té otevřené smyčce, o té soustavě, jestli je stabilní nebo nestabilní, jestli je nestabilní, kolik je tam nestabilní, co se mu znám. A teďka v tom Cčku, pokud to má být otevřené smyčce stabilní, tak Cčku není, protože jsme tu křivku uzavřeli se zprávou polorovinu, tak tam nenajdeme nic, žádný smyčce. No, takže myšlenka teda použití spočívá to, že si vykreslíte FP, nebo že mapujete tady tuto křivku pomocí tady toho FP a vytvoříte nějakou křivku, která bude mít, která bude frekvenční charakteristika toho FP, nebo minus nekonečno a to nekonečno. A tady se vám nějak projeví to, že je to uzavření přes to nekonečno. To uzavření přes nekonečno se většinou projeví, nebo tady v tomto případě, ne v tomto případě, to se obecně nedá říct, ale dostaneme k tomu, jo, nějakého případu. Máme tady C/A, takže když se na to podíváte, tak my chceme, aby po Ačku víme, kolik je tam nestabilních kořenů.
Od minus nekonečná do nekonečná, od minus 1
kolikrát, kolik polů přenosu otevřené smyčky leží v pravé polovině. No, to jsou ty, kteří jsou v tom háčku a chcou, aby teď už nezrovnit. Je to jasný? Já myslím, že je to krásná aplikace toho Cauchyho teoremu. Tím pádem tady není jako moc pochyb o tom, proč to takhle funguje, proč to kritérium je položený tak, jak je položený, proč si ten Nyquist vybral celou tu pravou polorovinu a proč Maxwell je 0 a dívá se na plus minus 1. Tak, podívejme se, jak to vypadá pro nějaký běžný systém. No, tady máme nějaký 20 trvační články za sebou, to teda všichni články druhého řádu. Když nakreslíte frekvenční charakteristiku, to omega rovná se 0 až nekonečno, dostanete tady tenhle průběh. Pro obrácený, pro záporný kmitočty je ten průběh symetrický kolem reálného osy, takže vy většinou nakreslíte ten průběh od 0 do nekonečná a to od minus nekonečná do 0 uděláte tak, že uděláte symetrický průběh kolem reálné osy. No? A tím, když to takhle oklopíte kolem reálné osy, tak dostanete uzavřený průběh, který začíná v minus nekonečnu a pokračuje přes 0 až do nekonečna. A teďka je tam taková drobná myšlenková potíž, která může postupem času začít hledat a komplikovat to. Kde se nám ztratil celý ten průběh, jak jsme obcházeli přes to nekonečno, celou tu pravou polorovinu, aby jsme tam zahrnuli. Kde je ten průběh přes to nekonečno? A zajímavý je, že je tady. V tom počátku. No, v tomto případě se nám schoval tady do toho počátku. Takže vy, když mapujete ty body přes to nekonečno, tak všechny ty body se vám mapují tady do tohohle počátku, do tohohle bodu. Je to jasný? Tohle by ještě nebylo tak zlý, ale ono se to tam výrazně zkomplikuje ještě další věcí. Zkomplikuje se to tam tím, že vlastně my po té křivce nemůžeme potkat žádnou 0 a půl. Ale co když se stane, že je to systém s astatismem nebo regulátorem kyslosti? Tak tady budete mít pól, který je v bodě 0,0. A vy vidíte, že této křivkou přes ten bod 0,0 a ten problém musíte nějak řešit. A my ho budeme řešit. A tam se stane něco obráceného. Vy budete obcházet ten počátek kolem hrozně malého poměru. A v rámci toho procesu mapování se to bude mapovat přes nekonečno. A to je takový hnus, že tady tyhle věci je potřeba rozlišit a uvědomit si to, aby to vás to potom nemálo. Jo, takže ještě jedno. My tady máme nějaký přenos. Jo. Když jdete do omega, když si představíte frekvenční charakteristiku, tak je to nějaký 20 logaritmů k 0, pak se to zlomí a pak se to ještě jedno zlomí. Pro nekonečný kmitočty vlastně dojdete do 0. To je tady zde. No a teďka při tom procesu, to jste úplně někde na nulové a obcházíte to přes to nekonečno. A pořád vám to vykresluje tu nulu. Celá ta dlouhá čára přes to nekonečno, kde vám masuje do toho jednoho bodu tady v počátku. Tak. Je tady na animování, to, jak se to teďka počítá. O animaci. Je to hodně podvzorkovaný, takže jako 1, 2, 3, 4, 4 vzorky na to, jak se to točí. Ale nevadí. Jo? Máme to od minus nekonečná, šípka je tudy, po nekonečno, jo, šípka je takhle. A já si v podstatě vezmu tu tušku, kterou je potřeba mít, asi je dobrý mít obyčejnou tušku, která je pěkně odřezaná, abyste tam tu šípku měli, abyste si tam ten vektor takhle dali. A teďka se díváte, co se děje, jde to nahoru, vrací se to zpátky, už jsme tady, jde to sem a vrací se to zpátky. Nula oběhu. A teďka máme, takže co říct, máme, že je to stabilní nebo není. No na počítači jsme nula oběhu. Jo? Tak ho například zpátky k Nyquistovu kritériu, který tam bylo napsaný. Takže kolik tady máme nestabilních kořenů? Žádné. Takže máme napočítat nula oběhu v kladném směru. Na
Počítali jsme? Ano. Je to stabilní. To znamená, když vezmete tady ten batisté, uzavřete ho do zpětnej vlasy, bude stabilní. Co je na tom zajímavé? Tady máme nějakých 1,8, takže nám to tady začíná v 1,8. Co kdyby tam bylo 150? Tak se tenhle bod posunul do 150, všechno se to zesílí na 150. Ale tady ten tvar toho průběhu vám vlastně zůstane pořád stejný. A když začnete počítat počet oběhů, 0. 0. Pořád bude 0. A teďka to bude pořád 0 pro jakýkoliv zesílení, který to tam zavadete. Ať necháte tady tu modrou čáru navodcnat, jak chcete, tak nikdy nedojde k tomu, že byste napočítali jiný počet oběhů než 0. Je to dobře špatně, podezřelý, dá se tomu věřit. No z toho plyne docela zajímavý poučení. Mám-li systém druhého řádu, tak můžu použít jakýsi zesílení a nejsou schopen ten systém destabilizovat. Jak to bude vypadat, když tam nastavíte hodně velký zesílení? No, já nakreslím to okolí toho bodu minus 1, abychom si to dokázali tak nějak představit. Tak tam samo to bude někde až u těch dveří, tady to půjde takhle a takhle se nám to bude vracet, jo? Ta frekvenční charakteristika. No, když to necháte nahotnat, tak k tomu dojde, že to bude vypadat takhle. Podívejte se, že ta charakteristika, frekvenční charakteristika, se nám blíží k tomu bodu minus 1. Je to dobrý nebo ne? Jak si ukážeme časem, až budeme řešit ty návyky těch regulátorů, tak je dobrý nechodit moc blízko toho bodu minus 1. No, protože tam už jsme blízko té nestability. Jo? Tam stačí, aby se fáze změnila jenom o kousíček, třeba tím, že tam přibude nějaký dopravní zpoždění, nebo je tam ve skutečnosti, jenom ho zanedbáváte. A už vám to tu fázi může posunout tak, že to nedopadne. A nebude to stabilní. Jo? Takže sice teoreticky jsme schopni tu stabilitu použít libovolný zesílení, ale budou tam dozajista existovat nějaké limity, přes které bude lepší nejít, protože ta frekvenční charakteristika, když se bude moc blížit tomu bodu minus 1, tak to bude kmitavější a kmitavější a to se nám nebude líbit. Tak, pojďme se dál. Je to něco o tom, že to tady namalovat, je hodně zajímavá záležitost a souvisí to s něčím, k čemu se za chvilku dopracujeme. A to jsou takové zásoby stability. Stability margin v angličtině je to jakási zásoba stability v něčem, v amplitudě, ve fázi, o kolik se může zvětšit amplituda, aby zůstal pořád stabilní, o kolik se musí posunout, může posunout fáze, aby to bylo pořád stabilní. Nejlepší kritérium, který si myslím, že se používá, je kritérium, který vybuduje ochranu valvu tady kolem toho bodu minus 1 a řekne ty frekvenční charakteristiko, tady nemáš to dělat, musíš jít vně tady toho, je to kruh se středem vodě minus 1 s nějakým poloměrem, to znamená, ta frekvenční charakteristika, co je dovolena, je taková, která vypadá takhle, že se dotýká té kružnice a běžně používané hodnoty poloměru té kružnice bývají 0,4-0,5. Jo, pak se řekne, že je tam dostatečná zásoba stability. Tentokrát se bavíme o modulu, zásoba stability v modulu. A to je většinou dostatečný k tomu, aby jsme dostali slušný průběhy časové oblasti, ale dostatečně rychlý. Jo? Takže to je o tom, že na základě toho průběhu jsme schopni usuzovat, jak blízko jsme nestabilitě a jestli je to akceptovatelný pro nás nebo ne. Jo, to se ještě vrátíme, nebojte. Dá se použít na experimentálně změřená data. Co to znamená? Experimentálně změřená data, když si naměříte tu frekvenční charakteristiku otevřené tmičky, nebo jenom jsou
je to kreslení frekvenční charakteristik přibližné, tak často má pro nás velký význam a přínos. V některých případech může dojít k tomu, že nejste schopni úplně s jistotou říct, jestli u toho může ta nestabilita vzniknout nebo ne, protože charakteristiku kreslení v tomto okamžiku dneska je spousta těch softwarů, do kterých to dáte, ale můžu to vykreslit přesně. A pak přesně víte, jestli jak je to dopadne. No. To je příliš takový abstraktní na to, aby to bylo použitelné. Zkusme jít dál ještě s nějakým dalším příkladem. Uvažujeme, když jsme teda neuspěli s tím systémem druhého řádu, že bychom to destabilizovali. První řád už vůbec ne. První řád vypadá takhle, že je frekvenční charakteristika. Když to dokreslíte ten zbytek té frekvenční charakteristiky, tak to vypadá takhle. Tady je omega rovná se minus nekonečno, tady je omega rovná se 0 minus, tady je omega rovná se 0 plus, tady je omega rovná se nekonečno. To znamená, ta šipka je správná. Takže tady máte tu minus 1. A začnete počítat kousek nahoru dolů a vrátí se zpátky nula. Setrvačný článek má stabilní pól, takže na stabilní pól je tam nula, napočítal se nula objevů, uzavřené smíště je to stabilní. Když to tady necháte bobtnat, jak chcete, tak to bude pořád stabilní a pořád jako dobrý, protože k tomu bodu minus 1 se nebudete blížit. To, když si vedle toho nakreslíte, kořenový hodograf, tomu odpovídající, tak máte pól, který tam někde je, a kořenový hodograf říká, že ten pól se bude posouvat tímto směrem. No, takže ten pól bude pořád reálný, bude to pořád rychlejší. Takže vy to tady můžete nechat na bobtnat, že kolikrát chcete. Pořád to bude stabilní, pořád tam budou dobrý zásoby stability. Můžete zvolit nekonečný zesílení. Narazíte na to, že v tom systému bude dozajistat nějaká dynamika, kterou se neuvažovat. No. Dáte tam snímač, no, třeba teploty, který nebude nekonečně malý, ale bude mít nějakou hmotu. Bude se projevovat jako dynamika. Už z toho máte systém vyššího řádu, druhého řádu. No, to znamená, to, že by se dalo říct obecně, tak tady můžete použít nekonečný zesílení a mít to nekonečně rychlý, je nesmysl. Protože vždycky budete tratit na to, že jste zanedbali nějakou dynamiku a budete tratit taky na tom, že zanedbaná dynamika a nedostatek energie. To sice u lineárních systémů nemáme, ale u každého reálního systému narazíte na to, že je tam omezení akčního zásahu, že stejně nebudete moct být tak rychlí, jak si máme. Je to jasný? Jak to dopadne u toho příkladu, který jsme řešili u toho druhého řádu, jo? Zase, nakreslíte si kořenový hodograf, jo? Je to hned na dva póly, který se vám takhle trazí a takhle vystřelí. Takže se zvyšujícím se zesílením to bude rychlejší, pak to začne být tmitavý a pak už to bude nepříjemně tmitavý. To je to, že se tady začnete tomu bodu minus 1 blížit. Tak. Dobře, ale to pořád jsme ještě u případu, kde ta stabilita je víceméně zajištěna. Jakmile začneme řešit systém třetího řádu, tak už to tak nebude. No. Ta frekvenční charakteristika to tím bude vypadat takhle. To vy víte, že? Prostě budete, modul se bude stále zmenšovat. To, když tam budete mít třeba 1/P+1, na třetí, jo? Modul bude vycházet z jedničky, tak tady je jednička. Bude se stále zmenšovat a fáze se bude měnit 3x po minus 90 stupňů. Takže vyjdete s tou frekvenční charakteristikou takhle a skončíte zde. No, s fází těch minus 270 stupňů. Pokud si nakreslíte tu frekvenční charakteristiku pro ty zákonní zmytočky, tak bude sigma,
to omega nekonečno a minus nekonečno se prohodí, tady je plus nekonečno, tady je minus nekonečno. A můžeme začít počítat oběhy, jo? Umístíme do bodu minus 1, počítáme. Tečkovaná jde dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Nic, nula oběhu. Žádný nestabilní kořen, je to OK, systém je stabilní. Tak, co se stane teďka v okamžiku, když začnete zvětšovat to zesílení, no, takže tady byste přidali proporcionální regulátor, tak vám začne ta frekvenční charakteristika bopna. No a dojde k tomu, že vy takhle půjdete pro nějaké zesílení, půjdete přes minus jedničku takhle. Když jdete přes minus jedničku, tak to znamená, že je to na mezi stability. No. Prostě bude to kmitat netlumenými kmity, ale už je to vlastně nestabilní. Protože stačí na to jenom kouknout, aby se ta minus jednička posunula sem. A zkusme napočítat ty oběhy teďka. Jo. Takže ještě dokreslíme tu nápornou část. Tak šipečka je takhle, šipečka je takhle. Udívejme se na to, dáme konec vektoru do minus jedničky a počítáme. Točíme. Jdeme v záchodním směru, máme půlku za sebou, máme jednou za sebou. A když to necháte dotočit, tak v podstatě napočítáte ještě druhý objekt do záporným směru, točili jsme takhle ve směru hodinových ručiček, což je záporný směr. Každopádně jsme neměli napočítat nic, aby to bylo stabilní a napočítali jsme dva oběhy v záporným směru. Je to špatně, neměli jsme napočítat nic, je to nestabilní. Takže vidíme, systém třetího řádu už jsme schopni rozkmitat tak, že v podstatě to bude kmitat natlumenýma kmitama a když to zesílení ještě zvětšíme, tak to bude nestabilní. Protože systém třetího řádu už jste schopni proporcionálním regulátorem destabilizovat. Všimněte si té poslední poznámky, která tam je. Jo, to je použít na soustavě s dopravním zpožděním. My jsme si říkali, že pokud je tam někde dopravní zpoždění, tak to vám nemění amplitudu, ale mění fázi. Říkali jsme si, že když se to spojí s nějakou setrvačností, tak to potom má tendenci vytvářet takový sneky, protože ta fáze se vám mění do minus nekonečná. A můžeme si to zkusit nakreslit. Další příklad. Máte dopravní zpoždění, tak už pořadový hodograf máme plnou, že jo? To už se nedá plnit. No ale máme o frekvenční charakteristiku, tak máme systém třeba prvního řádu, jo, který by normálně vypadal takhle. A když k tomu přidáte dopravní zpoždění, tak v podstatě dostanete něco takového. Takhle to bude tady letět strašně dlouho. A kresl se to možná moc malý. A teď je jenom otázka, kde je ten bod minus 1. Když je tady, tak je to v pořádku. Čím více to nechá nabopnat, čím více zvětší zesílení, tak tím více bude tady tenhle bod přibližovat tomu minus 1. Začne to mět potíže s tím, že to bude chytavý. A až tady tenhle bod se dostane sem, tak bude teda mezi stability. No a když se dostanete ještě dál, tak už to bude nestabilní. No, zase tady jsem nakreslil jenom část té frekvenční charakteristiky pro ty kladné kmitočky, pro ty záporné, by se to zase pozastavilo kolem té reálné osy a museli byste řešit ty oběhy vůči tomu bodu minus 1 od minus nekonečná od omega minus nekonečná po nekonečno. Je to jasný? Všem je to jasný? Jestli nevíte, jak se zeptejte, lepší teď, než ještě čekat chvilku, než tam přidáme něco dalšího. Dobře, no, dobrý to není, jak se na to dívám dál, jak to nevypadá moc pěkně, ale jsme to postupně malovali a podařilo se to namalovat ne přes sebe.
Řešení té stability je závislé na tom, jestli dokážete nakreslit tu frekvenční charakteristiku. Spočítat potom ty oběhy si myslím, že není až tak složitý. No, takže tady je třeba ukázaný nějaký příklad, kdy je fázově minimální systém, je tam nula plat v pravé polorovině. No, je tady někde ukázaný, jak to vypadá. Dalo by se to z MATLABu vykreslit, tak to zkusme. P minus 1 lomeno T plus 2. Takže nakreslíme mik list transfer function P minus 1 čárka P plus 2. Tady máme jako figuru. Tam to mělo být všechno. Likvidovaný. Tak, je to tady, jo? Tak, teďka se podívejte, kde je bod minus 1. Minus 1, vidíte to? Já to zvětším. Tak, ta frekvenční charakteristika má takovýhle průběh. Ono je asi jedno, kde začíná a kde končí. Někde zvolíte ten začátek a necháte, objednete to jednou dokola, tak je to přesně ono. Když si tady představíte teda zase tu šipečku, která začíná v bodě minus 1, vidíte, že ten najít tam dává jako červený křížek. Ten je důležitý, kolem něho počítáme objedy. A jedeme nahoru, pak to jde dolů a to je nahoru, to znamená nula objedů. Tady teda to není ten případ, jak se právě to ten případ, to je to trošičku komplikovanější už kvůli té nové polorovině, ale zase by nám vyšlo, že je to stabilní, se zvyšujícím se zesílením, by se ten bod minus 1 dostal volně, a kdybyste počítali počet oběhů, tak byste už něco napočítali, tak znamenalo by to nestabilitu. Tak a zkusme teďka ještě tu úlohu, kdy to bude nestabilní. Takže dáme tady takhle. Zkusme to takhle. Jo? To, já nevím, jak to dopadne. Uvidíme. Tak. Jsme se zrovna trefili tak jako blbě, že nám to prokáže tím bude minus 1. Tak zkusme si to nevím, něco takového. Tak. To. Takže zase můžeme do toho bodu minus 1, zasponem toho vektoru, jdeme nahoru, dolů, vrátíme se zpátky, napočítali jsme 0, to znamená co? Nestabilní, protože je tam jeden nestabilní pol v soustavě a my jsme měli napočítat jeden oběh v kladném směru.
napočítali jsme nula. Takže takhle by to bylo nestabilní. No, takže zkusme tomu zvětšit zesílení, jo? Ne, já jsem pozor. Z menšího teďka tam dáme 1,5 a všimněte si, když dáme na první vektor do toho červeného, necháme to obejít jednou dokola, počítáme půlka jednou v kladném směru, proti směru hodinový příček. Je tam jeden nestabilní pól, voda, je to stabilní. Jo, takže tady na tomhle takhle se to posuzuje. Jo? Jo, počítám si, že mám dostat jeden objekt v kladném směru, dostal jsem ho, je to stabilní. Jeden objekt proto, že je tam jeden nestabilní pól. Dalo by se to vyzkoušet hned tím, že bychom řekli, že tady tohle vezmeme, ono je otázka, jak to dopadne, jak to bude vypadat, jo, ale můžeme zkusit to tady takhle uložit jako silnost soustavy rovná se a teďka můžeme říct, že chceme vykreslit step response, když dáme feedback. A teďka, kdybych já věděl, jak jsou ty parametry toho feedbacku, tak zkusme přenos soustavy čárka 1, čárka minus 1. Takováhle přechodová charakteristika. Nevykazuje známky toho, že by to bylo nestabilní. Ještě se podívejme na ten na help toho feedbacku, jestli jsem ho dal správně přijít. Tak, systém 1, systém 2, to znamená, já myslím, že to je systém, který je v přímé větvi, systém, který je ve zpětné vazbě a ta poslední minus jednička si myslím, že určuje znamínko té zpětné vazby. Proč to tady nemají napsané? Tak, systém 1, systém 2, měli jsme tam jenom tu soustavu, tady jsem dal jedničku a plus jednička tady vyjadřuje pozitiv feedback, minus jednička negativ, takže jsme to napojili správně. Jo? Je to jasný? V našem případě je to zapojení je takovýhle. Máme tady zápornou zpětnou vazbu, tady máme soustavu FFF, my jsme tam v podstatě už jako kdyby nastavili i to zesílení, takže můžeme říct, že to je vlastně F0 a tady máte zpětnou vazbu, tady máte jedničkový přenos, to znamená, toto je první parametr, druhý parametr a třetí parametr je ta minus jednička. Když se tam nedá ten třetí parametr, tak se automaticky bere ta minus jednička. Záporná zpětná vazba. No, to znamená, řešíme tady tenhle obvod. Nyquist řekl, že je stabilní. My jsme ho uzavřeli zpětnou vazbou a vychází nám to, že to vypadá, že se to nezačíná nějaká situace. Můžeme ještě jít k tomu nastavení tady, kdy jsme tam měli těch 0,5. Tohle bylo celá konfigurace, kdy nám Nyquist řekl, že je to nestabilní. Takže zkusme zase zavolat ten step, feedback, FS 1 minus 1. A už je to čudu. Jo? Zdá se, že nám to nekeptá. Zdá se, že to všechno funguje. Jo? Což je super. Tak. Nějaký ještě další dotaz? Všimněte si, kolik příkladů dělám, jo? To je obrovský množství příkladů, máme přednášce, snažím se tuto jde, aby se tomu rozumělo, aby se vědělo. Už zahutilo. Víceméně, myslím si, že najprv toho kritérium stability, tak jak jsme si ho vysvětlili, je docela názorný, je použitelný a většinou tam nezachybujete. Když někde zachybujete, tak je to konstrukci té frekvenční charakteristiky. To znamená, zase z toho plyne zopakovat si pořádně konstrukci frekvenční charakteristiky pro různé typy systémů, tak jak si je zadáte. Jo? Mě představu o tom, jak to asi tak bude vypadat. Jo?
pokračuje 13 hodin. Je to na 20 stát.